Zájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Popište přímky tak, aby byl zápis správný. Prohlížím a čtu zápis. Přímka A je kolma s přímkou B. Tak, kam to mám dát? No ale to může platit tady takhle. Tady je taky pravý úhel, No tak z tohohle toho teda moc moudrý nejsem. No tak t nic, pokračuju. Přímka A je kolmá s přímkou C. Mm -hmm. Ale pozor, jedna přímka je kolmá s dvěma jinými přímkami. To znamená, že jedna přímka, tato, je kolmá s tou i s tou. Čili tady bych mohl vysuzovat, že přímka tato bude A, no ale která bude B? Tahle a tahle bude C nebo obráceně, protože to by platilo tak jako tak. No tak snad pomůže ještě. Třetí informace, bod S leží na přímce C. Bod S leží na přímce C. Takže to by bylo takhle. Zkontroluj. Přímka A je kolmá s přímkou B? Ano, tady. Bod bodě R, při bodu R je pravý úhel. Přímka A je kolmá s přímkou C? Ano, pravý úhel zde. No a leží bod S na přímce C? Leží. Tak to zkusím. Zelená, zelená a zelená. Výborně. Tak úloha B. Jedeme od začátku. Přímka F je rovnoběžná s přímkou G. No, Tak to může být buď takhle, anebo takhle. To nevím. Musím další informaci vzít. Přímka E je kolmá s přímkou F. No, tak to bude asi tady, protože ať by F bylo z D, nebo z D. Tak by to byla pravda. No a třetí informace ta nám asi pomůže už konečně. Bod U leží na přímce F. Bod U. Aha, tak to je dobře. Takže to můžu zkusit, to by mělo být zelené. No a mělo by to být různo, rovnoběžné s přímkou G. Přímka F rovnoběžná s přímkou G, takže taky. Výborně. A přímka E je kolma s přímkou F a to je také pravda. Výborně. No a poslední, tak, informace budu brát po pořadě. Přímka A je kolmá s přímkou B. Takže buď je tady A a tady B, protože pravý úhel je zde, takže tyto dvě jsou, a nebo je to obráceně, protože to by platilo taky. Přímka A je různoběžná s přímkou C, takže tohle to je ta třetí, No a když bych to nechal takhle, tak by to byla také pravda. A třetí informace. Bod M leží na přímce B. Tak pozor, tak to by už nebyla pravda. To musím takhle vrátit, protože A, B a tady je bod M. Takže tady bude B. Zkontroluj. Přímka A je kolmá s přímkou B. Ano, souhlasí. Tady při vrcholu L nebo při bodu L je pravý úhel. Přímka A je různoběžná s přímkou C, A, C, ano, tady, průsečík je bod K, bod M nám leží na přímce B. Ano, zelená, zelená, zelená. Výborně, tohle cvičení mě moc baví, u toho musím hodně přemýšlet. Tak, zkuste to taky Ono vám to půjde.